Zdravím vás všechny u nového videa. Dneska jsme tady na molu s Bobem. Čau Bobo. Čau. A dneska jsme se vydali chytat malé okouny. Proto mluvím tak potichu. Volím malé nástrahy, aby jsme přechytračili tady ty okouny. Takže jdeme přesvědčovat okouny. Lidi, Bobo tady vláčí a já vám zkusím natočit nějaké ty tam Bobo hodil. Ale to asi nepůjde vidět, ale jsou tam třeba 4 okouní, kteří mají kolem 20. Fakt hezcí okounci. A já jsem tam dal, ukážu vám hned na strahu, dal jsem tam tady tuhle. Není sice moc dobře napíchnutá, ale snad to na ty okouny postačí. A já to jdu zkusit na ně a zkusím je jako přesvědčit. A pokud se něco povede, tak vám to 100% natočíme. Takže se nám sice žádného okouna nepodařilo přesvědčit, ale jdeme teďkom na řeku a tam se nám snad nějaký pěkný okon povede. Tak pokud něco chytneme, tak se vám přihlásíme od řeky a čau. Takže já jsem teď zkušel tady proházet tady tohle místo, ale bohužel se nic nepodařilo. Sice tady loví dravci, tady v téhle části, tady je milion malých rybiček, tady vám je ukážu. Zkusím, tady je prostě milion malých rybiček a tady loví extrémně moc dravců. Nějací okouní, viděl jsem i sandáta a já se přesouvám směrem na řeku a snad se mi něco povede, tak mi držte palce a já jdu na to. Lidi, já mám fakt neštěstí, už po 3. dneska na vazu. Teď jsem to tady urval, prostě obřel, tady jsou všude kořeny, ale zase, co je pozitivní, tak jsem zjistil, že tady jsou brutálně velcí kapři. Viděl jsem tady, ty bláho, to jste viděli taky, že je to tady brutální, je to tady zatočeno, jsou tady sice kořeny, ještě možná si tady vezmeme člun, vyťukáme si tady, ale jsou tady, podle mě tady je nejvíc slunců a je tady i dost velkých kaprů. Takže tady zítra jako poslední den si tady vyrazíme brzo ráno, třeba v 7 a budeme tady až do 12 anebo až do 2 hodin a pokusím si nějakou to slunce vytáhnout anebo toho kapra. Musíme to dát, sice karasy žijou furt, snad jo, ale my musíme nějakého toho kapra velkého a slunce vytáhnout. Takže já tady si dovážu a tam už se blíží řeka, takže tam půjdeme proházet nějaké malé nástrahy, ať mám nějakou rybu vůbec. Takže já jdu na to. Lidi, yes! Je tam štíka! Krásná štíka! Moje první ze svazové vody, krásná štíka! Lidi, je tam ta vysněná štíka! Je to tam, krásná štíčka a my jdeme okamžitě pustit, protože už dost byla tady na břehu a my jdeme zpátky pustit do jejího domova a už si plave. Lidi, první ryba, je to štíka 57 cm. Krásná štíka, tady jsem ji pustil zpátky, je to úplně byla krásná, mám ji natočenou, sice ji nemám vyfocenou, ale mám ji natočenou, což je hlavní, ať mi všetci nekecají, že jsem ji nechytil, takže proto jsem si ji krásně vyfotil. Z říčky úplně malé a jsem vytáhl tohle, takže jsem nesmírně rád, Bobo za mnou ještě přijde mi pogratulovat a chytnout si tady taky něco, ale já to nevzdávám a chci chytit něco nevětšího, ale prostě jiný druh než štíku. Třeba jelce, budu rád za cokoliv, ale lidi, tohle bylo neskutečné. Jsem tady sám, ale skvěle. Já myslím, že dnešní chytačka se povedla, už nic nemusím chytnout. Mám video natočené, vy můžete být u toho, sice zdolávačku nemám, ale mám tu štíku natočenou, takže doufám, že vám to bude stačit a já jdu znovu chytat, a zkusím vám ještě něco natočit a jestli se povede ještě nějaká ryba, takže já jdu chytat a doufám, že se něco povede, tak jdeme na to.
Lidi, malinko jsem zapadl tady do toho bahínka, ale to mi vůbec nevadí, protože jsem brutálně šťastný, že jsem konečně chytil, mám první štíku na řece. Jsem tady, no nevím na řece, ale jsem na soutoku, tam je směrem Slezská Hrta, tam je směr Moravice. A já jsem tady chytil svoji první štíku, ne vlastně druhou, ještě mám tu 65. Vlastně, takže jsem extrémně rád, ale my to jdem prochytat s Bobem, Bobo je už na cestě. A snad spolu ještě něco chytíme a bude to skvělé videjko. Tak, já jdu čekat Boba a budeme prochytávat. Let's go! Já vám jenom chci říct, že je důležité se nevzdávat. Já jsem ušel pěkný kus cesty, přes les jsem to musel brát, 3krát jsem tam zakopl, spadnul jsem tam, ale já jsem to prostě nevzdal a šel jsem, protože já jsem viděl, že něco chytnu na té řece a vidíte, vyplatilo se, svatý Péťa mě odměnil, jak jsem se prodíral bahnem, zapadl jsem tam a jsem za to rád, za tu štíku, ještě aby něco Bobo chytl, takže my jdeme chytat dneska co nejdýl a sledujte video až do konce, jestli chcete vědět, jestli jsme ještě něco chytli. Takže nic, já to nebudu okecávat dál a já jdu nahazovat, chytat tady v tomhle úseku a pak se přesuneme s Bobem tam dál. Takže já jdu nahazovat, počkám na Boba, než tady přijde a prochytáme spolu skoro celou řeku. My jsme se přebrodili na druhou stranu řeky. Bobo měl naproti okouna. Kolik tak měl Bobo? Kolem 30. Kolem 30 okoun. A vodíme to tady v té krásné řece. A doufáme, že ještě něco přijde. My se musíme tady dostat po té zítce, až tam, kde můžeme pak přejít. A my to teď zkoušíme a doufáme, že ještě něco přijde. Tak držte nám palce. Takže po dlouhém přesvědčování Bobo konečně chytl toho svého okouna. Je to krásný okoun na osvědčenou nástrahu, na kterou jsem chytl i tu štíku. Krásný. Je to takový pstroužek. A ukážu okounka. Takový okounek krásný. Kolik má? To nevím, ještě jsem ho neměl. To bylo těsné, takže metr. Měříme si ho. Měření okounka říčního. Krásný. Počkej, nevidím to. Tady. Ale konečně ryba. 17 cm. Krásný okounek, 17 cm. Ukaž nám ho. Ještě. Krásný okoun. A pouštěčka zpátky do jeho řeky Moravice. Krásný. Nádherný okoun. Tak ho pustíme. A už je tam. Už je zpátky. Takže my snad ještě chytneme nějakou tu rybu. Takže už se nám nic nepodařilo přesvědčit, ale Bobo ještě měl naproti farmu a to bylo vše. A to je všechno pro tohle video. Doufám, že se vám video líbilo. Nehoďte like, odběr na tento kanál, ať vám neuniknou další takovéhle videa a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak čau!